Zdar, tady Staroida, vítám u pondělního videa. Tohle video točím už po druhý, psal jsem o tom na Facebooku, moc to nevyšlo po prvý, nebyl jsem s tím spokojený, ale tentokrát to snad bude lepší. A cílem tohle videa je trochu reflektovat to mý předchozí, který jsem točil jako takový vlog, takže zmíním něco k tomu, k té punkové akci, kde jsme byli s Prckem, a pak mám část vlastně o výchově, o nějak takový poznatky, který jsem nějak pochytil, ať už teď z tohohle víkendu s rodinou, anebo i dřív. A pak ještě mám třetí část, kde vlastně budu rozebírat něco tady pro svý fanoušky o kanále a tak, takže tam tomu taky věnuju nějaký prostor. Takže jo, jdeme na to. Takže Kunčický kravál, punková akce, na který jsem byl s Prckem, vyšla podle mě parádně, tak nějak, já jsem si tam asi nedělal nějaký moc představy, jak to celý bude. Hlavně jsem chtěl Prckovi ukázat takovýhle nějaký rachot, takovou nějakou akci, aby si to jakoby nějakým způsobem užil a mohl se s tím seznámit. A to vyšlo podle mě pěkně. No. Sice bylo trošku mokro po těch bouřkách, co byly o víkendu, ale vzhledem k tomu, že Prcek měl gumáky a já jsem měl své sandálky, takže jsme to zvládli úplně v pohodě. Celkově to naše oblečení bylo docela vtipný. Já jsem myslel, že Prckovi třeba dám nějaký jako trochu punkový oblečení, ale nakonec prostě to bylo hlavně zaměřené na to, aby mu nebyla zima tak. Takže měl modrý takový světle modrý šustáky, růžový tričko, modrýho kulicha a červený gumáky. Jo. Tady je vlastně jediná fotka, co z toho mám, ještě trochu mázla, ale je to tady trošku vidět. Takže to bylo opravdu takový punk. Chodili jsme tam tak nějak, jsme tam korzovali, hledal jsem nějaký známý, takže jsem ho měl furt na zádech, takže jsme tam byli docela vidět. A ta hudba, co jsme stihli, my jsme odešli docela brzo, tak to byla paráda, takže to určitě chválím organizátory, že i ty první kapelky, protože že jo, hlavní hvězda byla až někdy po desátý, takže i ty první kapelky to tam fakt šlapalo. Ožralí pankáči tam pogovali a tak, tak to byla paráda. Prckovi se to asi taky líbilo. Já jsem ho měl na zádech a vlastně jsem neviděl, jakoby, jak se na to tváří. A pak jsem si vzal telefon, že se jakoby, podívám přes selfie fotku, jakoby, jak se na to tváří, a on úplně se smál a koukal na to, tak to bylo dobrý. No. Když jsem ho pak dal na zem, tak tam pak i poskakoval a tak, takže se mu to asi líbilo. Jo, on vlastně ode mě zná spíš nějakou elektronickou hudbu, jo, co mu tak nějak cpu, takže tohle bylo taky dobrý seznámení a třeba se mu to bude líbit víc. Ono je dobrý v tom, že se tam zpívá, že jo. I když ten punkový zpěv je takový jako nespěv, no, ale dobrý. Jídlo jsme nestihli, jo, to jsem se tam těšil na jejich veganský risotto, to jsme nestihli, šli jsme brzo domů, prostě protože už jednu chvíli řekl, že už chtějí domů, tak jsem to nějak netlačil a šli jsme, protože si myslím, že to stačilo a aspoň jsme mohli jít jednu spát. Jo, takže akce dopadla dobře a příště ho snad vemu zase někam. Já bych radši, jakoby, nebo mě osobně se víc zamlouvají nějaký prostě techno akce nebo nějaký takový elektronická hudba, ale to pro děti fakt není, jo, protože tam to jakoby frčí, jo, dost víc, no, na té punkové akci tam se tak jako lidi ožerou a to se spíš tak jako klátí, ale na těch elektronických tam to frčí trošku jinak, jo. Takže to, do toho bych dítě brát fakt nechtěl, no. Ale uvidíme, jo, co ho čeká. To by byla ta první krátká část úvodní, s kterým můžu doporučit, abyste svý děti brali na punkové akce, protože se jim to bude líbit, těch dětí tam bylo víc. A teď něco k té výchově. Já jsem totiž v tom prvním videu to o tom mluvil tak nějak, i jsem tam řekl, že pořádně nevím, jak o tom mluvit, a pak jsem o tom nějak jakoby mluvil a bylo to taky jakoby divný a tahaný zpaty. Takže teď to vemu trošku jinak a jenom se zaměřím na takový ty výchovní koncepty a nebudu tolik zacházet jakoby do těch událostí, co se děli o víkendu a tak. Mám tady vlastně takový 4 bodíky. To první je děti a restaurace. My jsme jeden oběd sem navrhli, že bychom mohli jít tam do restaurace, i vzhledem k tomu, i co my jíme, tak tam v jídeláku něco měli. A tak jsme takhle šli jako s širší rodinkou. A z toho jakoby jsem si tak se sumíroval to, co už jsem jakoby věděl, jo? Protože ono platí, že by se děti prostě takovýhle malý neměli prostě brát do restaurací, jo? Do určitýho věku. Protože v té restauraci prostě vládne nějaká etiketa, nebo by měla být, a ty děti prostě na to nejsou, na to prostředí, jo, protože by měli sedět v klidu, měli by hezky jíst, neměli by křičet, neměli by tam lítat, běhat. A to ty děti typicky jako neumějí, a zvlášť ty jakoby malý, jo, do nějakých, já nevím, 5 let třeba, do 4 už se s nima domluvíte, jo, pokud nejsou teda vyloženě prostě tak zpracovaný výchovně, že fakt sedějí poslušně. No, takže ty děti bys tam neměli brát, protože stejně, když je tam vezmete, tak oni budou zlobit a vy z toho budete mít trapas.
Jo, je to zbytečný stres jak pro ty rodiče, tak pro ty děti, no. Ale my jsme tam šli a zvládli jsme to, jo. Já jsem prostě prcka tam nechtěl moc omezovat právě, aby nebyl z toho jakoby nějaký vystresovaný. Takže když chtěl prostě tam běhat, tak jsme tak tam prostě běhal někde. Oni tam byli nějaký vedlejší chodby z té restaurace, že to nebylo přímo v tom v té místnosti hlavní, tak to bylo fajn. Takže jsme tam takhle chodili, když jed, tak chvilku jed, pak zase ho tam nechal třeba běhat trošku, nebo jsem mu dal teda mobil, že jo, aby se koukal třeba nějaký video nebo tak, aby se prostě zabavil. A jo, ale dělal tam věci, které prostě tam nepřísluší, jo, i to komentovala moje rodina prostě, jako ať se chová tak, jak se má v restauraci chovat, ale prostě třeba takhle malý dítě se tam nějak chovat nebude, takže jakoby já dělám to, aby on se cítil dobře a ne, aby jsme splnili nějakou jakoby etiketu, jo, což dělám normálně, jakoby, že nemám moc rád tyhle ty jakoby pravidla, které vycházejí z nějakých takových jakoby divných dohod, jo, že nejsou přirozený, ale jakoby částečně je aspoň respektuju, jo. Takže taky nedělám vyloženě bordel v restauraci nebo tak, ale pro ty děti to je o dost těžší, jo. Takže, a neříkám to já jenom s těma restauracema a dětma, ale to jsem samozřejmě se i dočet tehdy v přípravě na výchovu, jo, ta Naomi Aldort o tom i taky prostě mluví, že tohle prostě to místo pro ty děti není, jo. Takže fakt zvažte, jestli chcete brát děti do restaurací, a když už, tak do nějakých family friendly, jo, kde chodí další matky s dětma, kde jsou dětský koutky a kde se nikdo nediví, když tam děti křičí a běhají tam bosí a já nevím, co všechno. Přestávka, abych si protáhl nohy. Ty vole. Další bod už se týká vyloženě tý výchovy, jakoby porovnání mezi tou jakoby naší takovou volnější výchovou a mezi tou přísnou až s fyzickýma trestama a tak. Jo, protože jeden z těch rysů té přísné výchovy, co jsem tak vypozoroval, a to se podle mě děje dost často, protože jsem to viděl fakt hodněkrát, ať už na hřištích dětských nebo tak, je prostě takový jako permanentní dohled a takový komandování těch dětí těma rodičema, jo, že prostě ty děti skoro neudělají nějaký, skoro prostě ani neudělají jeden krok, aniž by nedostali radu nebo nějakou instrukci od těch rodičů. Jo, ale je to prostě ve všech situacích a podle mě to ty děti, nebo ne ani podle mě, zase jsem o tom slyšel z víc míst a čet o tom, že prostě to dítě, když je furt pod nějakým takhle dohledem a pod nějakýma instrukcema, tak ono je vlastně v permanentním stresu, jo, ani ne třeba strachu, jo, to záleží, jak moc to je přísný, ale v takovým permanentním stresu, kdy prostě furt cokoliv dělá, tak každou chvíli slyší zezadu, jak mu rodič prostě říká, jak má a nemá co dělat. A to dítě prostě úplně je strašně omezený v té své nějaké kreativitě a v tom nějaké svobodě, jo, a úplně takový utlačovaný. A když to podle mě trvá dlouhodobě, tak to prostě může úplně to dítě nějakým způsobem tak jakoby fakt utlačit, až prostě zlomit nějakým způsobem, jo. Jako bál bych se toho v tom případě. Jo, co tím konkrétně myslím, jo, třeba komandování, když děti jsou někde na hřišti, jo, dítě leze vlastně po nějakém žebříku na nějakou jako stavbu, co tam mají na hřišti. A je vidět, že už mu to docela jde, takhle to dělám já, jo. Když jsem viděl prcka, že už mu to jako docela jde, tak ho nechám, ať si na to přijde sám, i když vidím, že to je pro něj těžký a že třeba trošku padá, tak dokud jakoby nepadá úplně, tak ho to neřeším. A nebo jenom stojím u něj a čekám, jakoby, co se stane, ale vůbec jakoby mu neříkám. Jo, až když je vidět, že třeba chce pomoct, tak mu třeba řeknu nebo pomůžu. Jo, ale pak jsou rodiče, který jejich dítě je větší než to moje. Už tam docela běží a oni stejně tam stojí, drží ho za ruku, říkají pomalu, pomalu a dej si sem ruku, dej si tohle, dej si sem nohu a prostě to dítě nemá vůbec svobodu si to nějak samo vyzkoušet a nějakým způsobem projevit tu svoji zase kreativitu. Jo. A nebo když si děti hrajou s hračkama, jo, to je podle mě úplně největší a zase nejenom podle mě, prostě hovadina a blbost, jako radit dětem, jak si mají hrát, ta podstata ty dětské hry právě je to, aby to dítě objevovalo ten svět, aby si prostě dle své fantazie a kreativity zkoušelo všechno, co zkusit lze, vyloženě podle sebe, jo, takže prostě ať si s tou hračkou hraje jinak, než by mělo, jo, něco mu furt padá a nemělo by, jo, nebo má nějaký Lego kostky a staví si z toho nějakou trapnou věž a nestaví ty stavby, co má, tak prostě ať si s tím dělá, co chce, zase jsem to zažil i teď o víkendu, prostě už pustí si dítě, já nevím, vláček, který má jezdit po kolejích, tak ho pustí prostě po podlaze a hnedka ne, to nepouštěj po podlaze, to má jezdit po kolejích a vybiješ baterky a nepouštěj to takhle a hraj si s tím takhle a tohle dej sem. Jo, a zase, to dítě prostě, když každou chvíli dostane nějakou instrukci, tak prostě za chvilku ztratí úplně motivaci, cokoliv dělat podle sebe a jenom čeká na to, co mu přijde zase za nějakou radu a nějaký příkaz. Jo, a tohle podle mě se váže na tu takovou přísnou výchovu, kde se snažím za každou cenu to dítě udržet v nějakých mezích.
Jo, že mu furt musím nějak něco hlídat a nějak ho kontrolovat, jo, i třeba v té restauraci nebo v dopravních prostředcích, furt jako permanentně ho držet v takovém napětí, co zas přijde. A tím si myslím, že to dítě jakoby udržím v pozoru. Já ho udržím v pozoru, ale prostě tím úplně utlačím tu jeho svobodnou duši. Jo. A já radši osobně budu v tomhletom rodičovském diskomfortu, že mi to dítě bude prostě jakoby zlobit, že si bude dělat, co chce, v různých situacích. A já ho budu tak jakoby korigovat, aby to aspoň nedopadlo nějak špatně, nějakou nehodou, nebo aby to nebyl vloženě nějaký, jakože aby vloženě nerušilo někde, o to zase úplný jako hovada nejsme. Jo, ale jako já mu tu radši svobodu dám, protože on se srovná, on si to takhle objeví a časem se naučí ty sociální jakoby chování, to sociální chování se naučí a sklidní se. Jo. Já tomu věřím, zatím to tak jakoby úplně není, jo, ale podle mě to brzo přijde. A třeba tenhle víkend byl zrovna v tomhle smyslu nějakým způsobem přechodový, že cítím v sobě i v prckovi, že prostě se nějak třeba sklidňuje a trošku už jakoby spolupracuje víc. Tak, další bod, zase co je spojené s touto přísnou výchovou, agresivita. Já mám pocit, takhle jsem to vypozoroval u více prostě dětí, kde jsem pak i zároveň viděl to komandování a vycítil jsem tu přísnou výchovu, že ty děti jsou prostě takový jakoby agresivnější v těch svých činnostech a v tom, co dělají. Jo, podstata toho je, že vlastně je to podle mě založený jak na té přísnosti, tak i třeba na těch fyzických trestech, že dostane přes zadek a tak. Že to dítě má prostě ty svoje hranice posunutý někde dál. Jo. Ty děti, které nejsou fyzicky trestaný a jsou korigovaný jenom jakoby hlasem, nějakým třeba i zvýšeným hlasem nebo nějakým křikem nebo něčím takovým, tak to dítě ví, že ta hranice, kam může jít, je prostě ten zvýšený hlas a ten křik. A tam už je to konec, a takže jakmile docílí nějakého chování, kde pak od rodičů schytá tohleto, tak ví, že už to je ta hranice. Ale děti, kde ta hranice je ten fyzický trest, jo, ten výprask nebo pohlavek, tak to dítě zlobí až pod ten fyzický trest, jo, že ani nestačí ten křik a nestačí ani ten slovní příkaz. Takže nejenom, že to dítě má dál hranici a proto je i ve svém chování takový víc zlobivější. Až já říkám teda agresivnější, a tam jde spíš o tu zlobivost, kam až dosáhne. Ale zároveň ty rodiče pak ztrácejí možnost to dítě nějak hlídat a kontrolovat pomocí jakoby jenom nějakého svého hlasu a pomocí toho, co mu řeknou. Musí prostě přejít jakoby už k těm fyzickým nějakým aktům a trestům, jo. Ale když se vrátím zpátky té agresivitě, jo. Jde o to, že zase. Tak agresivita, no, jakoby taková výbušnost větší, jo. Protože agresivita je spojená fakt s nějakým jakoby mlácením se nebo tak, jo. Ale příklad. My jsme měli, to když teda zabrouzám trošku do té rodiny, Prcek má auto, takový policejní, co houká a tak. Má ho už asi přes rok a v pohodě do té doby. A teďka za ten víkend, co si s ním hrál prostě bráchův kluk, tak má ulomený zrcátko a ještě tam se něco podělalo, co se mně podařilo pak opravit, jo. Protože i jsem ho viděl, jak s tím autem prostě tříská. Jo, i máma říkala, on je takový raz na hračky. Jo, tak já si hnedka dovozuju. Nevím, jestli to je správně nebo ne, když tak mě to pokomentujte, ale já si myslím, že to dítě, který je pod takovýmto tlakem nějakým až fyzickýma trestama, že si to musí nějakým způsobem vybít. A třeba na hračkách, který mu to nevrátí. Další příklad v nějakých jakoby potyčkách mezi dětma, jakoby, že se perou. Třeba náš prcek, ten taky mě občas plácne, nebo nás tak jako plácám, mámu už ne, naštěstí to jsme mu vysvětlili dost rázně, že prostě na to ne, já se prostě nechám, že jo, protože si takhle jakoby pereme. Jo, ale on když mě plácne, tak já mu jakoby to zakazuju nebo mu chytnu ruku, ale já mu to nevracím zpátky, že jo, já ho prostě nemlátím. Ale jiný děti, ty už to vracet budou. A to už zažil prcek taky víckrát, někde na hřišti se poštukoval s nějakým mladším klukem a ten kluk ho pak strčil a on se bouchnul prostě hlavou o nějaký tam dřevo. Jo, takže z toho pak brečel. Jo, že on to poštuchování má takovou jako hru, to, co máme my mezi sebou, ale ty děti, které prostě jsou zase takhle přísnějc a fyzicky trestaný, tak oni jakoby ty fyzické jakoby akty a jakoby nějaký útoky nebo takové činnosti, tak je znají od těch rodičů a nebojí se toho. A zase, to takhle bylo i o víkendu, jo, prostě kdy ta hra se zvrtla prostě fakt takovou jako bitku až nějaký brečení, jo. Že prostě to pak vlastně náš prcek nějakým způsobem schytal něco, co nečekal. Jo, takže prostě zase. Si to buď ty děti vybíjejí, anebo jsou zvyklí prostě na to, že ty fyzické souboje můžou probíhat i takhle a jsou prostě v tomhletom agresivnější. Tohle jsou ty bodíky k tomu, jo, říká se restaurace, komandování, agresivita, takový jakoby jenom postřehy, jo, k rozdílům v těch výchovách. A jaký na to já mám pohled. Poslední věc, co k tomu chci říct, je jakoby o našich rodičích. Jo, já jsem to trochu řešil právě s mámou.
má to komár blbej. Ty výchově teda přidám ještě jeden bod a týká se to teda vlastně rodičů našich, jo, a ty výchovy. Celkově tyhle ty respektující přístupy a nějaká ta nevýchová, tak to jsou teďka docela nové věci. A platí, že když my takhle vychováváme svoje děti, tak vlastně naši rodiče nás prostě zákonitě asi vychovávali trochu jinak. Jo, tak určitě jsou rodiče, kteří měli tu podobný styl výchovy, jakože na něj přišli sami, ale typicky to spíš byla právě ta přísnější výchova s pohlavkama a tak. Jo, a takhle jsem byl vychovaný i třeba já. A nějak si s tím samozřejmě musím poradit, jo, i v rámci toho, co chci předat dál. A třeba když jsem teda řešil něco s mámou ohledně té výchovy a říkal jsem jí ty naše nějaký koncepty s těma fyzickýma trestama, protože ona by taky lepák dala hnedka, že jo. A s tím, že třeba u jídla kouká na mobila prcek, jo, nebo v té restauraci jsme něco řešili, tak já jsem jí právě říkal, jo, že nebo tohle je to, co jakoby by se mělo s těma rodičema takhle brát a jak to chápat, že prostě ty naše rodiče nás vychovávali s tím nejlepším svědomím, jak to prostě uměli, taky měli ty děti, když byli mladí, že jo, a třeba za komunismu ty děti měli ještě dřív a dělali to, jak nejlíp to dovedli, určitě tam byla prostě ta láska a to věnování se tomu dítěti, ale holt prostě byli takhle naučený, tak to dělali, jak nejlíp mohli a jakoby nějakým způsobem jim to vyčítat, že třeba my jsme byli prostě pohlavkovaní a tak, tak to je prostě špatně, to vůbec k ničemu nevede. Jo. Důležitý je, co si z toho vezmeme my sami. Zase, já jsem prošel nějakou takovou docela i přísnou výchovou, ne zas tak jako asi drsně, jo, jak by to šlo, ale prostě přísná autoritativní výchova a taky jsem se z toho nějak jakoby vymanil. Jo. Já si jenom myslím, že tato výchova, že víc utlačí tu duši toho dítěte a to dítě pak musí víc rebelovat v pubertě a musí si zas najít samo sebe. Jo. A tu svoji vnitřní motivaci a to já jsem našel až prostě v 25 letech třeba. Jakoby jsem až tak jakoby dospěl, že jsem se pak osamostatnil i jakoby ve své hlavě. Takže to je jedna věc, jak přistupovat k těm rodičům. Ale zároveň ještě teda musím přihodit a trošku se takhle rypnout do své rodiny, tak oni to asi neuvidí tohle, ale kdyby jo, tak si to zasloužíte. Protože prostě všichni tři, táta, máma i brácha, se v jednu chvíli nebo v nějakou chvíli prostě jakoby kritizovali tu moji výchovu, tu naší, a jakoby se jí vysmívali. A jakým způsobem jí museli komentovat, hlavně teda brácha s tátou. Jo, ale prostě, jo, za prvý, jakoby asi z pocitu, že já jsem ten mladší, že jo, a jakoby asi mě můžou radit. Ale i s tím, že oni si myslí, že to dělají správně. A jakoby, že já to dělám špatně, jo. A teď si vemte, to je další komár. Dva jsem se jmenil. Teď si vemte, že jakoby já mám nějakou alternativní výchovu, ale zároveň respektuju a toleruju tu další, jo, to je vidět. Jo, ale ty lidi, kteří mají tu tradiční výchovu, tak ještě musí jakoby nějak kritizovat tuhle tu naší, jo, protože jim možná nějakým způsobem nastavuje zrcadlo, jo. Jo, ale konkrétně brácha, když prostě říká mi, jak já dělám něco výchovně špatně, že třeba uklízím hračky za prcka, nebo to děláme spolu, víš, ale že i to uklidím za něj třeba. A on, že to bych neměl a tohle, že se to nenaučí pak uklízet. Jo, ale on prostě má toho svýho kuka takovýho, jakýho má, že je takový prostě agresivnější a likviduje hračky a je takový méně zvladatelný. A prostě on má stejně chuť komentovat to, že já to dělám nějak blbě, no, takže. To jo, jo, já si to prostě dělám po svým. K té výchově jsem, za prvý už máme dvě děti, je už nějakou zkušenost. Taky jsem si k tomu něco nastudoval, stejně jako ty jiný lidi. Mám nějaké pozorovací prostě schopnosti, empatie a tak, takže jako nechte nás si to vychovávat po svým a vy si starejte o svý děti, bych to takhle řekl. No. A co se týče mých rodičů, tak ty už svoji misi splnili a teďka můžou jenom být rozmazlující prarodiče a to jim musí stačit. Tak jo, v rychlosti ještě přejdu k třetí části něco ohledně toho mýho kanálu, snad to stihnu dotočit, už to zase má dost dlouho. Zase jsem nějak pozitivně motivovaný, je to dobrý, už mám 190 teďka odběratelů, hodně to poskočilo po tom videu na Kovyho. A to je takový video zvláštní, jo? Zase jsem ho natočil trošku, jakoby, abych se slíznul tu smetanu z těch trendů. Ale on už má teď skoro 1000 lídnutí a já nevím, jak to ty lidi nachází, jo? Já jsem to nějak nepropagoval tolik jako dřív, jiný videa. Jo, ale prostě roste to, takže to je super, pokud na tohle video koukáte někdo z těch nových, tak vás tady určitě vítám a vytrvejte, jo, protože budu točit dál a určitě to bude zajímavější a kvalitnější. Takže určitě lze očekávat, že zase chytnu někde nějaký trend a nějak se k tomu vyjádřím, jo, když k tomu budu mít co říct. Jo, já nedělám to úplně účelově, vždycky k tomu mám co říct. Pak jsem trošku byl takovej jakoby v nějaký depresi ohledně zase jako nácíčku a takových těch diskuzí s nima, možná jsem nějak jsem o tom mluvil,
tak jenom chci poznamenat, že jsem si teďka vlastně v hlavě jakoby našel nějaký nový způsob, jak to řešit. Jo. Jak k tomu přistoupit a jak prostě konvertovat ty zlý na ty hodný a tak. Jo, takže nevím, jestli se to nějak projeví v těch videích, to je jenom spíš něco mýho osobního, co jsem se chtěl svěřit. Jo, a co už jakoby mě znáte. Takže to je další věc. A pak ještě zmíním poslední věc. Můj jeden z věrných fanoušků z těch starších, Tenas, mě komentoval u toho posledního videa a zmínil to, že ze mě cejtit, že jakoby hledám nějakou pravdu, jo, ať už se to týká těch konspirací a nějakých dalších věcí. Tak já jsem mu odpovídal, ale i to chci říct takhle, že jakoby já, když jakoby řeším ty témata a nad něčím polemizuju, ono jde o to, že já už tu pravdu jako nehledám, jo, že mám pocit, že už jsem ji našel. Jenže ta pravda je taková duchovnější a nedotýká se těch světských věcí tolik. Takže proto já jdu, zkoumám i ty světské věci, protože mě to každopádně zajímá, jsem zvědavej, ale hlavně jakoby vím, že ta pravda není absolutní, jo? Že pravda je prostě relativní až subjektivní a že každý máme tu svoji pravdu. A vlastně ta moje mise je, že já chci bořit právě těm, co mají tu svoji absolutní pravdu a takovou až ideologickou a fanatickou, tak jim ji chci rozbořit a relativizovat. Jo? Takže jakoby asi nikoho vloženě nepřesvědčím, ale já chci spíš, aby ty lidi jakoby pochopili, že svět není černobílej, a že je to většinou složitější, než si tak jakoby jednoduše myslej. Jo, takže to je takový zkaz, já nevím pro koho, ale doufám, že to bude i pak cítit z těch mých dalších videí, i třeba z té chystané série na tu konspirační bibli. Tak jo, to by bylo všechno. Už teď jsem s tímhle videem spokojenější než předtím. Jo, ještě poslední věc, co jsem se mi napsal. Mikrofon. Ten klopový já snad asi vrátím. Teď jsem dělal ještě nějaký testy a prostě tenhle, ten, co používám teď, ten můj věrný směrový, tak prostě má zvuk lepší. V tom autě to bude lepší a myslím si, že se to zlepší i třeba s novým telefonem, který chci už konečně začít používat, že má nějakou lepší jakoby zvukovku, tak to taky uvidíme. Tak jo, to by bylo všechno. Jestli se vám video líbilo, určitě hoďte like a budu se těšit na další videa. Zase v tomhle týdnu přihodím snad každý den nějaký a příští víkend už bych možná začal tu chystanou sérii. Uvidíme. Tak jo, mějte se a čau.